Ahoj, jsem Lucka z Videoga Lucie a dneska jsem si pro vás připravila Vinyasa jogu na posílení středu těla. Je to spíše lekce pro pokročilé jogíny, takže si trošku dáme do těla. Tak jdeme na to. Můžeme začít sedět na patách, anebo pokud vám tento sed nevyhovuje, klidně si sedněte do jakéhokoliv vašeho oblíbeného sedu. Začneme jemným protažením a jako vždy začneme vnímat svůj dech. Jenom si zavřete oči a navnímejte dech, jak do vás vstupuje nosními dírkami a vystupuje. Uvolněte obličej, zuby, čelisti. A postupně začněte svůj dech prohlubovat. Dech pošlete do středu vašeho těla. Jako byste měli v břiše balónek, který chcete nafouknout a s výdechem zase vyfouknout. Můžete prodloužit nádech, výdech na 4, 5 nebo i 6 dob. A s každým nádechem vnímejte, jak do vás vstupuje energie. A s každým výdechem vnímejte, jak vydechujete všechno, co nepotřebujete, co by rušilo pozornost při vaší dnešní jogové praxi. Pomalu vraťte svůj dech ke svému normálnímu dechu. Uvolněte ruce podél těla a jen si skloňte hlavu dolů a pohoupejte napravo a nalevo. Můžete i zakroužit jeden kroužek na jednu stranu a na druhou. Srovnáme hlavu. Pojďme si zakroužit zápěstím. Budeme se dneska o to zápěstí hodně opírat. Čekají nás nějaké pozdravy slunce. Takže si připravíme zápěstí, lokty zakroužíme. Na jednu, na druhou stranu. A zakroužíme i rameny. Ze zadu dopředu, ze předu dozadu. A zkuste i kroužky zevnitř ven ramen. Výborně. Položte si ruce na svá stehna. Trošku rozhýbáme naši hrudní páteř. Pojďte jenom poslat hrudník dopředu a vyhrbit dozadu. Pojďme ještě několikrát. Nádech, výdech, nádech, výdech. Pojďme ještě 2. Srovnáme záda. Tato lekce bude celá taková flow, plynulá, tak i to protažení bude takové plynulé, jo? Nebudeme nikde zůstávat nějakou delší dobu, takže si pojďte jenom jemně opřít ruku o prsty a jdeme jemný úklon na jednu stranu a plynulé na druhou. Pojďme ještě vystřídat, aspoň 3. Dech stále probíhá. Ještě 2krát na každou stranu. Výborně, potom si spažíme ruce a dáme si takové jemné rotace. Pojďme rotovat hrudník napravo, ruce položíme na koleno a někam tady dozadu. Pojďme nádech na střed a na druhou stranu. Pojďme zase ještě 3krát vystřídat. Nádech, výdech. Naposledy na každou stranu.
Pojďme otočit ruce nahoru. Nádech, ruce před hrudník, výdech. Pojďme ještě. 3, 2, 1. Zastavíme ruce před hrudníkem. Jemně zatlačte do svých dlaní, lokty do stran a jenom s tím tlakem do těch dlaní vyjedeme nahoru. Nádech. Výdech zpět. Pojďme ještě 2. A pojďme ještě 1. Propleteme prsty, protáhneme si dlaně. Nádech a vyhrbíme. Nádech srovnáme, vyhrbíme. Ještě 2. Pojďme nechat ruce nahoru, pohled dopředu, položme hlavu do dlaní, otevřeme hrudník, nádech, zabalíme výdech. Pojďme nádech, otevřít hrudník, výdech, zabalit. Pojďme ještě 2. Srovnáme hlavu, povytáhneme za korunou, uvolníme. Ruce můžeme klidně ještě jednou zakroužit v ramenou. A pojďme si ještě protáhnout chodidla. Postavte se na špičky, to vám to ukážu. A zkusíme chvilku posadit na své paty a protáhneme naše chodidla. Pro někoho to může být trošku nekomfortní, může cítit i nějakou bolest, ale zkuste to chviličku překonat a prodýchat. Výborně. A potom si pojďme zrovna do pozice kočky. Tady ještě znovu rozhýbáme naši páteř, aby se připravila na tu celkem náročnou sestavu, co nás čeká. Postavte se do pozice kočky, takže srovnejte si ruce, pod rameny, prsty jemně od sebe. Lokty nebudou takto prolomené, ale jemně povolte. Přitáhněte břicho, žebra k páteři. A pojďme jenom do prohnutí, nádech. Výdech, vyhrbení. Pojďme ještě. 3, 2, 1. Pojďme v tom vyhrbení dosednout k patám a ve vyhrbení zvedáme nahoru. Nádech. Výdech, zase dosedáme, zvedáme nahoru. A ještě zopakujeme 2krát. A pojďme teďka nechat pánev spadnout níž a půjdeme do pozice kobry. Můžete přitáhnout vaše chodidla směrem k hlavě. Položíme zpátky nohy a dosedneme zase k patám. Prodýcháme chviličku v pozici balásány, pozici dítěte. Buďte zase ve vyhrbení zvednout a srovnáme páteř na střed. Rozhýbáme si naše spodní končetiny, dolní končetiny, protáhneme pravou nožku, koleno k čelu, pojďme ještě 3, 2, 1. Necháme nataženou nohu, pokrčíme v koleni a pojďme zakroužit v kyčli. 3, 2, 1. Přetočíme, teda unožíme pravou nožku doprava. Já se k vám teda přetočím. A srovnejte si pěkně vaše chodidlo celé na podložku. Špička by měla směřovat dopředu. A pojďme jenom zadek, rovná páteř, nebudeme kulatit. Chceme si protáhnout vnitřní a zadní stranu nohy. A pojďme jenom jemně dozadu. Pánví, pojďme ještě 3, 2, 1. Potom se odtlačíme od svých rukou a zvedáme se nahoru do pozice brány. Půjdeme úklon k pravé noze. Ještě jeden nádech a výdech. A pojďte s nádechem srovnat zase v pozici brány. Potom pojďte opřít levou ruku o zem. Pravou protáhneme nad hlavu. Potom protáhneme ruku přímo nahoru k nebi nebo ke stropu. A zkuste si nadzvednout i tu pravou nožku. Pokrčte koleno, zkusíme chytit nár a s nártem zatlačte do své ruky.
Protáhneme stehno. Aktivní střed těla. Opět nožku natáhneme, položíme. A potom si dáme ruku v bok. Pojďte si tu nožku postavit takto před koleno. Už začne trošku posilovačka. A tu levou nohu postavíme takto pod tělo. Takové jednodušší boční prkno. Pravou ruku opět vytáhneme nahoru. A teď budeme zavírat ruku dolů. Nahoru, pojďme ještě. 3, 2, 1. Přidáme si naši pánev. Pojďte pánví i rukou dolů. 3, 2, 1. Výborně, opět ruku v bok. Vrátíme si levou nohu zpátky na to. Na tu holeň a pojďme se srovnat zpátky v pozici kočky. Tady opět můžeme několikrát prohnout a vyhrbit páteř. Můžeme páteř zavlnit do stran, takový hadí pohyb, ať se páteř uvolní do všech stran. A zastavíme. Opět zpevníme celé tělo, střed těla hlavně. A pojďte levou nožku protáhnout dozadu, koleno, čelo. Pojďme ještě. 3, 2, 1. Necháme protaženou levou nohu, pokrčíme, zakroužíme v kyčli. Na druhou. A potom levou nohu unožíme takto doleva. A zase páteř zůstává rovná. Chceme si zase protahovat tu vnitřní stranu nohy. A pojďme jenom zadkem pánví jemně dozadu a zpět. Nedosedáme úplně k patě. Pojďme ještě. 2, 1. Zastavíme nahoře. A odtlačíme se od ruku, zvedáme do pozice brány. Pojďme se protáhnout. Levá noha, levá ruka, úklon. Ještě jeden nádech, výdech. A s nádechem se vracíme zpátky do té brány. Pravou ruku položte na zem a levou protáhneme za hlavu. Potom levou ruku zvedáme nahoru k nebi. A zkuste zvednout i tu levou nožku, pokrčit a zkusíme si chytit nád, jestli to půjde. Na některou stranu je to jednodušší, na druhou těžší. A jenom protáhneme stehno. Zpátky nohu protáhneme. Ještě jednou můžeme protáhnout ruku nad hlavou a dáme ruku levou v bok. A tu levou nohu si postavte takto nad koleno a zase pravou protáhneme dolů, jednodušší boční prkno, levá ruka protáhne nahoru, zavíráme 3, 2, 1 a kdo chce, přidá pánev. 3, 2, 1. Výborně. Pojďme zpátky postavit holeň, vrátíme se zpátky do té kočky. Opět si zase prohneme, vyhrbíme. Můžeme dosednout zase k patám do pozice dítěte, uvolňující pozice. Zvedáme zpátky nahoru a už se budeme zvedat do stojných pozic, zapíchneme špičky do země. První pes hlavou dolů. Pojďte si tady nejprve prošlápnout pravou levou nohu, rozhýbáme kotníky a kolena. Uvolněte hlavu, zakývejte, že je uvolněná páteř. Pojďte obě špičky nahoru a paty přibližujeme. Klidně ještě nechte mírně pokrčená kolena. Je to první pes hlavou dolů. Teď už zkuste nechat paty co nejblíž k zemi nebo na zemi. Jenom prodlužujte vaši páteř, přitáhněte střed těla a břicho. Přitáhněte žebra a pupík páteři. Trošku rozšíříme naše ramena a lopatky. Ještě jeden nádech a výdech tady. Dlouhá páteř, kostrč směrem nahoru. A
potom se podíváme mezi ruce, můžeme dokráčet nebo jedním krokem. Dokročíme rovný předklon, srovnáme záda, břicho je aktivní, hluboký předklon, skulatíme záda, klidně ještě jemně pokrčte kolena a potom rolujeme nahoru, obrat obraky, nádech, ruce před hrudník, výdech. Dáme si na zahřátí celého těla 2krát pozdrav slunci a pak plynule navážeme na nějaké sestavičky výživné. Takže jdeme na to. Pojďme nádech, ruce spažíme, pohled nahoru. S rovnými zády jdeme do hlubokého předklonu, výdech. Nádech, rovný předklon a pravá, levá odkročí do prkna. Pojďte buď přes kolena, položíte kolena a jdeme lokty u sebe, čataranga, nádech pes nahoru a výdech pes hlavou dolů. Potom se podíváme mezi ruce a pravá, levá přikročí. Rovný předklon, nádech a hluboký předklon, výdech. Nádech nás zvedá opět do pozice hory, ruce před hrudník, výdech. Pojďme ještě jeden nádech. A s rovnými zády jdeme do hlubokého předklonu, výdech. Nádech rovný a levá, pravá teď odkročí do prkna. Můžete buď opět položit kolena, nebo už bez kolen, čataranga. Nádech pes nahoru, kobra. A výdech pes hlavou dolů. Pohled k rukám, levá, pravá přikročí. Rovný předklon opět. Výdech hluboký. A nádech nás zvedá nahoru. Ruce před hrudník, výdech. Výborně. Plynule navážeme na nějaké sestavičky. Takže jdeme nádech, ruce, spažíme opět. Jdeme zase hluboký předklon, výdech. Nádech rovný. Odkročí pravá, levá, prkno a jdeme zase čataranku. Dolů, nádech pes nahoru, výdech pes hlavou dolů. Tady zastavíme, navnímejte oporu svých dlaní a prstů. Lokty nebudou prolomené, ale budou jemně povolené. A pravou nožku zvedáme nahoru a stoupáme k rukám. Levá zůstává na špičce. Pojďme se zvednout do pozice bojovníka 3. Ruce uvolníme směrem dolů. Kotník bude pod kolenem, budeme tady něco dělat balančního, takže ať máme stabilitu. A pojďme si pravou ruku dát za bedra, levou ruku si spojte ukazováček palec, čin mudra a pojďme vzpážit ruku nahoru k nebi a kdo zvládne, pojďte i jemný záklon. Potom s výdechem jdeme jemný předklon. Jenom tak, že chceme ruka, páteř a noha mít v jednom přímce. Potom dáme ruku přímo dopředu, protáhneme už prsty, pravou ruku dáme dozadu a bude taková houpačka, jo? Takže jde levá ruka dozadu, napínám koleno, pravá ruka dopředu a jdeme střídat. Ještě 4, 3, 2, 1. Zůstaneme pokrčené koleno. Spojíme dlaně před hrudníkem, zatlačíme do sebe a levý loket položte na pravé koleno. Rotace, aktivní břicho, pupík páteři, stabilita, dech. A kdo si chce trošku přidat, tak zkusí rozpažit ruce. A držíme to jenom tím středem těla. Dýcháme. Ještě jeden nádech. S výdechem spojte zpátky dlaně k sobě, srovnáme nahoru a potom si jenom položte tu levou nožku takto na celé chodidlo. Půjdeme do pozice bojovníka 1. No, takže pánev stočíme dopředu, hrudník, břicho směřuje dopředu a můžeme spažit ruce nahoru. Vnímejte od stytké kosti přes břicho a žebra, že je to všechno pevné.
bojovník je silná pozice. Pokud to půjde, spojte své dlaně a uděláme si jenom takové malé úklony. Pojďme napravo a nalevo. Zastavíme na středu a přesuneme se zrovna do bojovníka 2. Takže přesuneme se takto doleva, upravte si nohy, takže možná trošku dáme dál od sebe, rozpažíme ruce, pohled bude směřovat k pravému prostředníčku, pánev je otevřená do strany, výborně. A půjdeme do úklonu doleva, levá ruka opět za bedra a jdeme úklon. Vracíme zpět, pojďme pravou ruku opřít do stehna, levá ruka přímo nahoru. A kdo chce zase více makat, pravá ruka se protáhne dolů k zemi. A zase nás nadnáší pouze dech. A potom zase zvedáme zpátky, bojovník 2, úklon doleva. A teď půjdeme přímo do prkna, takže ruce jak větrný mlýn, pravá, levá, položíme vedle pravé nohy, odkročíme do pozice prkna a jdeme zase pokračovat v pozdravu Chaturanga. Nádech, pes nahoru a výdech, pes hlavou dolů. Chvilinku zastavíme, 3krát nádech, výdech tady. Možná už jste zahřátí, protažení, možná už dáte paty na zem, možná už se vám prodloužila páteř a rozšířila ramena. Pokračujeme v krasojízdě. Levá nožka zvedá, stoupá k rukám, pravá zůstává na špičce a zvedáme se nahoru do bojovníka 3. Ruce dejte podél těla. A teď zase levou ruku dáme za bedra, pravou si uděláme ukazováček palec, čín mudra, je to hezčí. A spažujeme nahoru. Pokud zvládnete, pojďte ještě jemný záklon. A s výdechem jemný předklon. Jenom držíme dech. Potom dáme ruku přímo dopředu, pravou, levou dozadu a zase nás čeká ta houpačka, jo? Jdeme. Natahujeme koleno, střídáme ruce. Pojďme ještě 4. 3. Vnímejte oporu v tom levém chodidle. Poslední. Spojte si zase dlaně před hrudníkem, lokty do stran a pravý loket půjde na levé koleno, rotace. Zase je aktivní břicho, pupík, páteří, dech. Kdo si chce zase přidat, rozpaží ruce a nadnáší nás jenom dech. Poslední nádech a s výdechem spojte dlaně, zvedáme zpátky nahoru a teď už si položíme tu zadní nožku, klidně přiblížíme do pozice bojovníka 1. Takže pravé chodidlo bude celé na zemi, levé koleno pokrčené, pravé natažené, pánev vepředu. Spažíme ruce, pokud to jde, pojďte spojit nad hlavou. Aktivita celého středu těla, jdeme úklon doprava malý. Nádech střed a výdech doleva. Nádech, výdech na středu. Jdeme do pozice bojovníka 2, otvíráme se doprava, takže trošku dáme dále nohy od sebe. Pohled k levému prostředníčku. A koleno si hlídejte, aby vám nepadalo dovnitř, aby bylo nad kotníkem. A půjdeme zase úklon doprava, pravé noze, pravá ruka za bedra. Vracíme se zpátky na střed, potom opíráme levou ruku o stehno, pravá přímo nahoru k nebi. A kdo chce více makat, pojďte dát levou ruku směrem k zemi a opět nás nadnáší pouze náš dech. Pošlete dech do svého středu. Pojďte s nádechem zvedat zpátky bojovník 2, úklon vzad nebo pravé noze a jdeme plynule
do toho prkna, takže levá ruka, pravá k zemi, pevně opřeme do země, jdeme do prkna a jdeme čataranga. Nádech, pes nahoru, výdech, pes hlavou dolů, uvolníme tady hlavu a krk. Ještě jeden nádech, výdech tady. Potom se podíváme k rukám a můžeme dokročit, nebo klidně kdo zvládne, doskočíme. Rovný předklon tady, hluboký tady. Necháme pokrčená naše kolena a budeme se zrovna zvedat do pozice Utkatásány židle. Zvedáme se do židle s pokrčenými koleny. Podívejte si, jestli si vidíte na své špičky prstů, abychom neměli kolena příliš vepředu, aby nás pak nebolela. Aktivní pánevní dno a břicho. Nádech a jdeme do pozice hory, jenom srovnáme kolena. Vystřídáme židle a hora. Ještě 2. Židle, hora, židle, hora. Teď si pojďte spojit ruce před svůj hrudník, opřete palce o hrudní kost a navnímejte levé chodidlo pevně v zemi, malinko balanční, teď to bude. Pravá nožka se zvedá nahoru, můžeme ji propnout, kdo chce, zpátky pokrčit a odkročit dozadu. Nemusí to být nějak daleko, jenom tak, abyste položili celá chodidla na zem a špičky mohly směřovat dopředu. Půjdeme do pozice pyramidy, takže pánev, vaše břicho a hrudník budou směřovat vpřed. Zase máme aktivní břicho, střed celý a jdeme rovný předklon tady. Na jeden nádech, výdech tady zastavíme. Nadechneme a s výdechem hluboký předklon. Ruce můžete položit na zem, uvolnit hlavu ke koleni. Kdo je více flexibilní, může ještě ťapkat rukama dál k té zadní noze, ať se ještě více protáhne. A ještě jeden nádech, výdech. Vydržíme. A potom zase srovnáme, ťapeme takto dopředu, krčíme kolena, zkusíme si jenom takový opřený balančního bojovníka, jenom odlepíme pravou nožku nahoru, jemně pokrčíme levé koleno a pojďte se zvedat nahoru. Pravé koleno nepoložím, zvedám a ještě si tady uděláme. Natáhneme nohu, pokrčíme, natáhneme, pokrčíme naposledy. Pokrčenou kotník položíme na levé stehno a jdeme ještě do židličky na levé noze. Výborně. A jdeme do židličky na obou nohách, klasická Utkatásána. A hora. Židle. A hora. Ještě 2. Potom opět ruce před hrudník dáme. Aktivní pravé chodidlo a levé se může krásně zvednout nahoru. Pojďte si protáhnout nožku, kdo chce. Pokrčíme, odkračujeme dozadu. Zase jenom tak, abyste položili celé chodidlo do země. Pánev zůstala otočená dopředu. Špičky směřují dopředu, kolena. Nemusí být úplně prolomená, ale ani nemoc pokrčená, takže jemně můžou být povolená. A pojďme s aktivním břichem rovný předklon. Nádech a hluboký předklon, ruce až na zem. Opíráme nebo přiblížíme čelo ke koleni. Zase kdo chce, pojďte rukama ještě dál k zadní noze. A zase ťapkáme rukama vpřed, krčíme pravé koleno, balanční bojovník opřený, jenom levá noha se zvedá, pohled do země. A pojďme jemně přikrčit pravé koleno a zvedáme se nahoru. Padá levé koleno nahoru. A pojďme natáhnout, pokrčit. Natáhnout, pokrčit.
Položíme kotník na pravé stehno a jdeme do židličky na pravé noze. A jdeme do klasické utkatásány židle. A hora. Pokračujeme, nádech. Jdeme hluboký předklon, výdech. Nádech rovný. Odkročíme pravá, levá do prkna. A jdeme zase vinyasa, jdeme chaturanga. Nádech pes nahoru. A výdech pes nohu tady dolů. Tady zastavíme a dech. Možná už cítíte, že jste zahřátí, protažení. Takže už krásně položíte celá chodidla na zem. Poslední nádech, výdech tady. A pojďme zase pravá nožka zvedat nahoru a položíme pravou holeň takto šikmo před sebe. Půjdeme do pozice holuba. Srovnáme se tady, podívejte se zadní noha, jestli je hezky na koleni a na nárku. Pokročilí jogíni možná zkusí spažit ruce nahoru. Vrátíme zpátky, opora o ruce. Dosedáme na pravý zadek a levou nožku vemte a dejte takto dopředu. Pravá noha stoupne přímo na celé chodidlo. A zkusíme ještě, jak jsme na tom s tím středem těla. Zkuste opřít ruce vedle svých boků. Zvedáme zadek, možná i nohu, možná i pravou ruku, možná i levou. A dech. Ještě toužím chvilku, jeden nádech. A všechno vracíme zpátky, výborně. Pravou nohu vezmeme, postavíme skříženě za levou. Dlouhá páteř. Půjdeme do rotace, nádech. Levou ruku objímáme pravé koleno a jdeme doprava do rotace, dech. Vracíme zpátky a pojďme se zpátky přesunout přes kolena na všechny 4. Opět půjdeme do pozice psa hlavou dolů. Jeden nádech, výdech tady. A pojďte levou nohu zvedat a položíme levou holeň zase šikmo do pozice královského holuba. Jo? Takže levá pata míří k pravému tříslu. Srovnáme se v pozici holuba, srovnáme si zadní nohu na koleno a nád. A pojďte si jenom, kdo chce, ještě spažit ruce. Vrátíme zpátky. A pojďte teďka dosednout na ten levý zadek. Pravou nožku dáme vpřed. A postavte si levé chodidlo co nejblíž k vaší pánvi. Srovnáme záda. A zkusíme opět, jak jsme na tom tady na tuto stranu. Zkusíme zvednout zadek, nohu, kdo chce levou ruku a i pravou. Zpátky pokládáme. Vezmeme si levou nohu, skřížíme za pravou a půjdeme rotace. Nádech, dlouhá páteř. Pojďme pravou rukou objímat levé koleno a rotujeme doleva. Pohled může jít až někam dozadu, dech. Vrátíme zpátky rotaci, protáhneme si obě nožky, špičky směřují nahoru. Dlouhá páteř, pozice hole a pojďme do kleští. Předklon, můžete se chytit buď za chodidla nebo vedle svých chodidel. A jenom přitáhneme čelo ke svým kolenům. Nádech opět zvedáme do pozice hole. Opřete si ruce takto za sebe, prsty směrem dopředu a zkusíme obrácené prkno. Nádech, zvedáme pánev, zkuste položit chodidla až na zem. Vracíme zpátky.
Výborně. Pojďte si postavit celá chodidla na celá chodidla. Vytáhneme ruce směrem nahoru, sedíme na sedacích kostech a přejedeme na kostrč. Skulatíme záda, nádech, srovnáme záda. Výdech, skulatíme. Naposledy nahoru nádech. A s výdechem pojďte plynule rolovat do lehu. Tak, protáhneme nůžky. Ještě si malinko děláme posílení našich šikmých břišních svalů. Pravou nožku položte na levé koleno. Ruce spojte, propleťte, ukažte ukazováčky vpřed a ukažte za pravé stehno. Odlepte lopatky a kdo chce, odlepí i levou nohu. 5 dechů tady, kdo chce klidně 10. A vracíme nohy. Vyměníme, pravá se položí a levé chodidlo na pravé koleno. Propleteme prsty, ukazováčky ukážou za levé stehno, odlepíme lopatky a můžeme odlepit i pravou nohu, dech. Poslední nádech a pokládáme, výborně. Jenom se jemně protáhneme, přitáhněte paty co nejblíž ke své pánvi. Kolena nechte na šířku kyčlí a pojďme zvedat pánev a hrudník a protáhneme i ruce za hlavu. Takový modifikovaný poloviční most. Pojďme zpátky, pojďme ještě 2krát. Nádech, obratel po obratli a výdech. Ještě naposledy nádech a výdech. Výborně. Pojďme, ještě postavíme ty chodidla, rozpažme ruce a pojďme jenom nechat spadnout obě kolena doprava, pohled doleva. A pojďme kolena na druhou stranu a pohled na opačnou stranu. Vrátíme kolena na střed, protáhneme nožky, vytáhneme se z pasu, nádech. A s výdechem přitáhneme obě kolena. Pojďme zkusit přitáhnout čelo ke kolenům. S nádechem položíme hlavu, kolena zatlačme do rukou a pojďme zakroužit po svých bedrech, pomasírovat. Na jednu, na druhou stranu. Potom si chyťte kolena, každé zvlášť a zakroužíme v kyčlích. Na jednu a na druhou stranu několikrát, jak je vám příjemné. Potom už nohy postavíme na zem. Necháme otevřít naše kolena. Můžete si zahřát své ruce. Můžete si udělat energii a teplo a vložit si ji do svého středu těla. Nádech, výdech, opět do svého středu těla. Potom už se přesuneme do pozice šávásány. Natáhněte pravou nohu do pravého rohu, podložky levou do levého, ruce dlaněmi nahoru. A jenom uvolněte tělo do podložky. Uvolněte všechny svaly, kosti, šlachy, klouby do země. Odezdejte do země všechnu únavu, horkost. Pusťte z hlavy všechny myšlenky, nezadržujte. Může chvilku i vaše mysl odpočívat. Uvolněte obličej, zuby a čelisti od sebe. Uvolněte oči, podvíčky a čelo, ať se vám vyhladí, ať je bez vrásek a starostí.
Odpočívejte v pozici šávásány, jak dlouho chcete, potřebujete. Ale já už se s vámi rozloučím, takže kdo už bude končit se mnou, rozhýbá si prsty na rukách, na nohách, otočí hlavu doprava, doleva, překulí se na bok a přes bok pojďme do sedu. Tak, ještě se posaďte do svého oblíbeného sedu, srovnáme páteř, ruce otevřeme směrem nahoru, nabereme si energii, nádech, ruce před hrudník, výdech. A já vám moc děkuji, že jste dneska se mnou cvičili a těším se někdy příště. Namaste.